mamce. Nejvíc na ní mám asi ráda to, že mi vždycky říkala, ať jsem sama sebou a nenechávám se zastavovat stereotypama ve světě. Čehož se snažím docela dobře držet a díky ní jsem ten, kdo jsem. Maminka mě češe, mám jí ráda, kupuje mi zmrzliny, je krásná. Moje maminka je moc hodná, jezdíme spolu na výlety i si spolu doma hrajeme. Nejvíc se mi na mamce líbí, že je veselá a když se stane něco špatného, vždycky se udobříme. Já mám na svojí mamince nejradši to, že je nejlepší ženou, mámou a kamarádkou v jedné osobě. Na mojí mamince se mi líbí, že si s náma hraje, se mnou je s bráchou, no a je z ní docela legrace. Je krásná, dobře vaří, učeš se mi vlasy, vypraví mě do školy, má hodně dobrý plány, je chytrá a legrační a podniká různý věci. Zkrátka takovej businessman. Je na ní dobrýho, že moc je hodná. Tak já jsem teda vděčná za to, že mám takovou mamku, jaká je. Prostě, že je tak úžasná, že mě podporuje. I když je vlastně buddhistka a já prostě jsem křesťanka, tak stejně mě chápe a má mě ráda takovou, jaká jsem. Díky mý mamince se můžu stát dítětem každý den. Takže maminko, děkuji ti moc za to, že jsi tu pro mě vždycky byla, jsi a budeš. Strašně ráda za to, že jsi mi vychovala tak skvělý sourozence a za to, že jsi tak trochu vychovala i mě a ukázala jsi mi, jak se k sobě lidi mají chovat. A měla jsi se mnou strašně velkou trpělivost. Ahoj mami, jsem šťastná, že tě mám za mamku, protože by nikdo nebyl schopný tolerovat moje výmysly a to, že mám furt hlad a to, že furt chci něco sladkého. Mami, jsem strašně ráda za to, že mi tě Bůh dá a díky za všechno, co pro mě dělá, že jsi mi prostě oporou v těžkých chvílích a strašně se ti chci omluvit za ty moje odporný ksichty, co na tebe dělám a vím, že ti to hodně vadí a děláš strašně dobrý dítě. Děkuji, že nám váží. Děkuji, že se o mě tak hezky staráš. Jsem ti vděčná za to, že se mi vždycky snažíš pomáhat. A strašně moc se za mě modlila, takže díky ti za to, protože i tvoje modlitby přispěly k tomu, že jsem dneska tam, kde jsem. Mám maminku ráda. Mám tě ráda. Mám tě strašně moc ráda. Já jsem ti chtěla říct, že tě mám moc ráda. A chci ti říct, mami, že tě miluju. Mám tě ráda. Mám jí moc ráda. Chutná mě její jídlo. A mám jí rád. Za hodně. Mami, mám tě moc rád. Mám tě rád. Jsem moc šťastná, že tě mám za mamku. Mám tě moc ráda. Miluji tě. Milá maminko, máme tě moc rádi a bez tebe bychom nemohli žít. Jsi to nejdražší, co máme.